den. Já vás vítám u mého dalšího videa, kde vám opět ukážu knížky, které jsem přečetla za minulý týden. Dneska nějak nesvítí sluníčko, je zamračeno, v noci hodně pršelo a zatím to nevypadá, že by se počasí mělo nějak zlepšit, ale přesto zrovna neprší, takže jsem opět zvolila natáčení venku. Takže za minulý týden jsem přečetla 4 knížky. A teď přes léto už tolik toho času na čtení není, takže se snažím, ale co jsem přečetla, to jsem prostě přečetla, jsou to 4 knížky, myslím, že je to takové adekvátní číslo 4. První knížka je Zloba od Chrise Cartera. Je to, už ani nevím, kolikátý díl, možná 6. nevím. On, Chris Carter, není vůbec potřeba číst po pořádku. Jeho všechny knížky sice mají hlavního vyšetřovatele, detektiva Roberta Huntera, ale v každé knížce je samostatný příběh a v každé knížce je znovu zopakováno, jak je detektiv Hunter chytrý a jaké má potíže ve svém osobním životě. Takže opravdu jeho knížky jde číst jakkoliv na přeskáčku. Opravdu vůbec to na sebe nenavazuje a vždycky v každé knížce je vždycky znovu vysvětleno, proč je detektiv Hunter tak dobrý, jak je dobrý, proč tak hodně chytře uvažuje. Všechny knížky, které jsem zatím četla, byly naprostý top a ani o jedné nemůžu říct, že byla trochu slabší. Úplně všechny se mi líbily moc. Tady v této knížce je detektiv Hunter požádán FBI, aby jim pomohla při vyšetřování velmi sadistického sériového vraha, který nechce vůbec mluvit a vyjádří přání, že bude mluvit jedině s detektivem Hunterem. Této knížce je pojatý ten příběh trochu jinak. Tady víme vraha vlastně od samého začátku, víme, co udělal a spíše se dozvídáme motivy, proč to udělal. A taky se trochu odkrývá tajemství života detektiva Huntera. Tato knížka je opravdu trošičku jinak napsaná a je teda hodně šokující. Vrah je hodně sadistický a hodně moc i takový zlý, dělá opravdu dost drsné, hodně zlé věci a ty motivy má teda dost šílené. Ale to nemůžu víc prozradit, to chce zjistit, až když si knížku přečtete. Autor navíc uvádí, že tato knížka je napsaná podle skutečné události, že to není pouhá fikce. Takže o to má ta knížka jakoby větší šokující výpověď. Takže za mě Zloba opět skvělá knížka a říkám, žádné knížky, co jsem zatím přečetla, nevím teď kolikátá, je to možná 6. asi nebo 5. knížka od autora, kterou jsem četla a všechny jsou velice dobré. Jako další knížku mám knížku od Lindy Castillo Ztracené děti. To je 4. díl o náčelnici Kate, vlastně, která byla dříve Amiškou, teď je policejní náčelnicí. A já jsem se tak dívala, že jsem vlastně všechny 4 díly četla v květnu, tak mám vlastně celé ty děje těch knížek v hlavě. Tady tato knížka se neodehrává vlastně v té oblasti, kde je Kate policejní náčelnictví, ale spíš je požádána, aby pomohla při vyšetřování ztráty dětí, které se pohřešují v okolí 160 km.
A jsou to děti ve věku 15 let, vlastně děti, které jsou to amišské děti, které jsou v tom období Ramstrungy, vlastně tady toho ochutnávání běžného života. Proč se ztrácejí a co se s nimi stane, to zjistíme v knížce. To odhalení je velice šokující. Vůbec mě nenapadlo až do úplného konce, kdo to dělá a proč to dělá. A já teda musím říct, že všechny čtyři knížky od Lindy Castillo, tady od těch amišských zločinech, nebo to všechno to asi nebyly přímo, ale tady v této knížce se jednalo vysloveně už o tu amišskou komunitu. Mně se všechny čtyři knížky moc líbily a ani jedna není horší nebo lepší než jiná. Všechny zaslouží 5 hvězdiček. Pro mě jako jediným mínusem je, že v každé knížce se hodně opakuje stejné povídání o tom, co si vlastně načelnice zažila, když ještě byla jakoby mladou dívkou u amišů, jako amišskou dívkou, a potom hodně se tu prostě opakuje vysvětlování z jiných dílů a taky ty amišské různé zvyky nebo tak. Opravdu od prvního dílu do tady toho čtvrtého nic nového jsme se nedozvěděli. Dalo by se říct, že nám tu říkají vlastně pro mě teda aspoň už notoricky známé věci o amiších. A asi je to dobré pro lidi, kteří čtou ty knížky na přeskáčku. Já je čtu po sobě, takže pro mě by tolik vysvětlování a opakování být nemuselo. A ještě navíc ani nemáme s nima nějaký delší čas, pouzu třeba rok nebo tak, takže ani nepotřebuji nic osvětlovat. Tak já příliš nemám ráda knížky, které moc vysvětlují, protože to je určitá ztráta těch stran nebo pro mě času, protože to už znám. No, ale ta knížka nebyla nějak, tam měla 300 stran, nebo, takže byla přečtená velice rychle. Ona je velice čtivá, úplně úžasně se čte a stejně přesto, že se to tu opakuje, tak mně přijde lepší to číst po sobě, protože se tu vyvíjí i vztah té policejní náčelnice, jejího partnera, a já jsem teda s ní, že opravdu nadšená, spokojená, dobrá volba určitě. Navíc ty první 3 díly jsou teď v knižním klubu za úplně směšnou částku, snad 80 korun, takže můžu doporučit, dokud je tam ještě mají. Třetí knížka, kterou jsem přečetla, je knížka od Moniky Wurm, Slzy prodaných dívek. Já jsem v minulém díle ukazovala od autorky Pakistánskou princeznu, ke které jsem měla určité výhrady, ale se zavřenýma očima byla fajn. Když to Slzy prodaných dívek je knížka úplně jiná, knížka, že bych snad, kdybych nevěděla, tak bych myslela, že ji napsal někdo úplně jiný autor. Tato knížka je už daleko profesionálněji napsaná, a je velice dobře přeložená, žádné chyby jsem zde nenašla naproti tomu, co jsem našla v Pakistánské princezně. Řekla bych, že klidně obálka mohla mít trošičku hezčí tvář, protože v knížce se právě mluví o nádherných dívkách a o dívkách, s kterými se obchoduje. Hlavní hrdinka tady je filipínská chudá dívenka Malaya, která vlastně příběh začíná, jak ona na těch Filipínách je velice chudobná, na skládce odpadků, sbírá odpadky, nějak se tím živí. No a při této příležitosti asi v 16 letech jí na této skládce znásilní mladí, který se prostě rozhodne, že bude jejím manželem, a dokonce jí mu otci zaplatí za to, že prostě si ji vezme. No, ale její otec, ten byl takový alkoholik a chytrák, a prostě dostala se mu lepší příležitost na nabídka, že může prodat Maláju
mafii za mnohem víc peněz a taky to udělá a prodá jí. A tato dívka je spolu s ostatními takto prodanými dívkami převezená za velice drsných podmínek do Dubaje, kde tyto dívky projdou určitým školením, zkrášlením, vyléčením, pokud jsou třeba nějaké nemocné, nebo ona byla třeba znásilněná, tak ji vylečili tak, aby jí byla zdravá úplně, dostali antikoncepci a podobně. A tyto dívky jsou potom vydraženy obchodníky s bílým masem a kupují si je bohatí Arabi, dalo by se říct. No. Malaya je taky vydražená, ona patří mezi takové té špičce, takže byla hodně zadraho vydražená a její život se teď ubírá určitým směrem. A ten život je velice, velice zajímavý, není jenom špatný, je i dobrý, má, střídá se tu vždycky takové to dobré období, je špatné období, tak jak se to střídá nám všem v životě. A musím říct, že když jsem knížku dočetla, byla jsem taková jakoby rozněžděná, taková spokojená, taková jak po přečtení krásné pohádky. Já pohádky už nečtu, ale když jsem skončila s touto knížkou, tak mně připadlo, že jsem si přečetla krásnou pohádku. Já tady tuto knížku můžu doporučit všem, kteří nečtou jenom thrillery a detektivky, ale kteří rádi si přečtou i jiný žánr. A je to krásná pohádka pro dospělé. Já této knížce tentokrát nemůžu vůbec nic vytknout. Mně se moc líbila a určitě zkusím ještě další knížky od této autorky. Jako poslední knížku jsem přečetla knížku Zabij mě znovu od Simone Burker. A vlastně tato knížka je takové volné pokračování knížky Stín pochybností, kterou možná někteří znáte. A vlastně je tu hlavní hrdinka Morgan, která už ve Stínu pochybností se byla a byla tam taky hlavní hrdinkou a obhajovala tam muže, který byl neprávem uvězněn. Zde opět pokračuje v tom, že chce, jako ona napsala jakože knížku a takový ty vězni, kteří si myslí, že nebo jsou přesvědčeni o své nevině, se na ní obrací s tím, aby jim pomohla. Ona si z těchto dopisů vybere jednu ženu, která je ve vězení za vraždu svého exmanžela, která měla podpálit jeho byt a on v něm měl uhořet. Vše je prokázáno různými experty a je potvrzena totožnost tohoto muže a je potvrzeno, že tato žena jej zabila. Přesto jsou zde pochybnosti, Morgan si myslí, že tohoto muže viděla, takže si myslí, že nezemřel a je spousta indicií, proč nemohl být nebo neměl by být zabit a minimálně ne jeho ženou. Morgan tady rozjíždí docela šílené pátrání a hodně se do toho zamotá a nejenom ona, ale i její dcera Lisa, která je, já nevím, 18 letá nebo tak nějak. A musím říct, že si zažívají dost drsné chvilky. Tato knížka je nejenom o tom pátrání, ale opravdu je i o tom, jak ten život má těžký a složitý, jak se vlastně zamotá její život Morgan a její dcery Lisy do toho vyšetřování. Je to dost šokující, konec je úplně překvapivý a vyrazí vám dech. A musím říct, že tak, jak byl super, velice dobře napsaný Stín pochybností, tak podle mě úplně stejným stylem a stejně dobře je napsaná knížka Zabij mě znovu. Tyto dvě knížky podle mě, můj osobní názor, jsou na stejné úrovni. Je možné, že jako u každé té knížky
je potřeba přežít trochu ten začátek, ten bývá vždycky pomalejší. Bylo to tak u Slzy prodaných dívek i u Zabij mě znovu. Ale jakmile přejdete, vydržíte to seznamování s postavami a s tím příběhem jako takovým, tak potom je to napínavé a čte se to jedním dechem a nedá se vůbec přestat. Takže já musím říct, že 4 knížky, které jsem tento týden přečetla, byly všechny dobré, žádnou nemůžu nějak zkritizovat a nemám jak, takže jsem byla velice spokojená. Užila jsem si to a já vám přeji, abyste měli taky takový šťastný výběr na knížky podle vašeho vkusu samozřejmě. Já tady vždycky mluvím jenom subjektivně, co se líbí mně a jak se mi to líbí, takže maximálně můžete zjistit, určitě někdo zjistil, že třeba čte podobné knížky a takže se může opřít o můj názor, ale někdo má třeba úplně opačný názor, takže já svůj názor nikomu nevnucuju, to je čistě můj subjektivní názor. Mně se knížky moc líbily. Já vám přeji krásné dny, i když bude trochu pršet, ono ten dešť taky potřeba, ale nic nemusí se přehánět, sluníčko by bylo taky fajn, takže to je prostě takové ještě jaro, takže musíme to tak brát, ale říkám, já mám ráda sluníčko, beru radši sluníčko, no. I když po dešti se pěkně osvěžil vzduch a je fajn. Přeji vám krásné dny, loučím se, samozřejmě budu ráda jako vždy za každý odběr, každý like a hlavně jakýkoliv komentář. Moc vám děkuji a víte dobře, že já si toho velice vážím. Vážím si vaší pozornosti, vážím si toho, že se na mě díváte a vlastně dělám to pro vás. Naschledanou.